Skirlbersmus. No, dalo by se říct, že za určitou formu skalpinismu se dá říct, že to je jakýkoliv pohyb na lyžích, který byl před vynalezením vleku. Takže už řekněme v lyžařském dávnom věku, to znamená, že v první polovině 20. století byli lidi schopni na dřevěných lyžích bez hran sjíždět poměrně strmé svahy v Alpách a dělat přechody přes alpské vysokohorské sedla. To znamená, že ten sport může být třeba od konce 19. století, akorát, že to ani nikdo nenazýval, že v té době nebyly vleky, takže vlastně všechno, co dělali, byla jízda volným terénem, případně skalpinismus, když je pro výstup pouhého lyže. Já jsem se k tomu dostal jednoduše lyži od 3 let a potom po nějaké době jsem pochopil, že když chci jít mimo sjezdovku a nechci šlapat pěšky do toho kopce, tak si musím pořídit lyže, boty, stoupací pásy a chodící vázání, a od té doby na sjezdovkách jezdím výjimečně. No, technika, základní technika je celkem jednoduchá, využíváte toho, jaké vaše stoupací pásy mají skluz, a pokud je to tvrdý podklad, tak to je celkem v pohodě, pokud ten sníh je hluboký, ať už je to praša nebo něco jinak měkkého, mokrého, tak tam musíte akorát více zvedat nohy a už nevyužíváte tak ten skluz, když prošlapáváte stopu. No a pokud se dostanete něco velmi tvrdého až zvedovatělého, tak tam se musíte rozhodnout, jestli se budete dál ještě jakože trápit buď bez stoupacích želez na těch lyžích, anebo že sundáte, dáte je na batoh a ten zbytek výstupu absolvujete pěšky s lyžemi na batohu. Já myslím, že to je jasné pro každého člověka, který jezdí třeba dlouhodobě na normálních sjezdovkách, ať už u nás nebo různě v Evropě, tak vidí občas, že kromě těch sjezdových center nebo sjezdových lyžařských center je tam spousta zajímavých kopců, které jsou relativně blízko k tomu hlavnímu, nevedou na ně lanovky. A že jezdí jenom na sjezdovce s vlekem, tak se tam nemá šanci dostat. To znamená, že když ho přestane bavit to sjezdování, tak se jednou vyzkouší skalpinismus, kde teda ze začátku může být problém v tom, že musí stoupat do kopce, nenajezdí tolik výškových metrů z toho kopce dolů, ale na druhou stranu se dostane do míst, kde by jinak neměl šanci se dostat. Takže víceméně pohyb ve volné přírodě a ještě ideálně poměrně daleko, to znamená, že můžete být třeba úplně mimo civilizaci, můžete spát ve stanu v zimě nebo na nějaké odlehlé chatě a nemáte tam tuc lyžařských středisek a betonové sjezdovky, které jsou dneska všude. Je potřeba říct, že v České republice a na Slovensku je situace trochu specifická tady v tomto. To znamená, že pokud pojedete kamkoliv mimo Evropu, mimo tyto dvě země, tak máte víceméně neomezený pohyb ve volném terénu až na nějaké úzce specifické oblasti, kde je to teda zakázané, ale většinou je to volné. Zatímco na Slovensku jsou navíc vyznačené skalpinistické areály, kde máte pohyb taky neomezený. V určitém období roku, to znamená, že někdy se to třeba zavírá 15. dubna kvůli ochraně přírody, kamzníkům nebo nějakým ptákům, tak v České republice je to tak, že v Krkonoších je několik doporučených skalpinistických tras, které většinou vedou i po klasických zimních stezkách, to znamená, že na těch trasách se pohybujete hned vedle běžkařů a vedle lidí, co tam chodí pěšky. Takže toto v Krkonoších je, řekněme, doporučené a v těch ostatních pohořích, v prvních zónách a v národních přírodních rezervacích je to oficiálně zakázáno. I když neexistuje u nás žádný průzkum na to, že byste na těch lyžích tam něco líšel. Když tam jezdíte na metr až metr a půl vysoké sněhové vrstvě. Ještě spousta míst na světě, kde nebyl člověk s lyžemi na nohou, to znamená, že ještě na několik desítek let řekněme možnost tyto aktivity dělat a dělat to ve formě pro výstupu a pro sjezdu. Bohužel minusem těchto míst je, že bude tam problematická logistika k tomu, jak se tam dostat a jak tam fungovat, nebo tam většinou tak špatné počasí, sněhové podmínky, že je téměř nemožné tam něco smysluplného provádět. Co je třeba takovým hezkým místem, kde bych se rád podíval, ale finančně logisticky je to velmi náročné a normálně se tam už jezdí nějaký ten rok, tak to je Antarktida, kde se teda jezdí s tím ať už na lezení anebo na lyžování.
anebo ta, jestli můžu doplnit, tak ještě dalším cílem, taky hodně tajným, je Bhútán. A tam je problém v tom, že tam musíte mít po celou dobu svou průvodce a tam není nikdo, kdo umí lyžovat. My jsme se o to snažili nějaký ten rok zpátky a bylo to bez šance, protože jakmile tam dojedete, máte nějakou částku, co máte zaplatit za den, to bychom teda bez problémů, řekněme, zaplatili, ale s váma tam musí být nějaký místní průvodce po celou dobu a oni tam nelyžují. Já bych to řekl tak, že ty úplně vysoké kopce, to je 7,5 tisíce, 8 tisíc a výše, to je specifická kategorie a to není, řekněme, ten klasický skalpinismus, ale to je výškový skalpinismus a tam jde o to, že jste třeba měsíc nebo měsíc a půl v základním táboře na jednom místě, fungujete nahoru a dolů a potom více na vaši činnost spočívá v tom, že čekáte na okolo dobrého počasí. Zatímco ty klasické skalpinistické aktivity, co děláme třeba my v těch nižších pohořích, do těch 7 tisíc metrů nad mořem, tak to spočívá v tom, pokud bych to uvedl na příklad jako Iránu, doletíte do Teheránu, přímo nad Teheránem jsou 4 tisíce kopce, tam se během 2 až 3 dnů aklimatizujete a pak jdete na vyšší kopce, ať už je to Alam Khuf nebo Damavand. Možnost rychlé záchrany v těch klasických zemích, jako Česká republika, Slovensko, alpské země, je vždy, ať už je to letecká záchrana nebo pozemní záchrana, něco jiného, jak když pojedete do Rumunska, do Bulharska. To znamená, že pokud člověk tyto věci nikdy nedělal, tak ideální je, ať už se zúčastní nějakého skalpinistického kurzu základního, nebo pokud se dostane do nějaké skupiny lidí, kteří už se tomu dlouhodobě věnují, tak aby si na párkrát vyjel, naučil se co nejvíce a pak je schopný i v takových místech fungovat sám. Čistě moje myšlenka taková, pokud máte možnost a chcete to vyzkoušet, tak ať vyzkoušíte to v České republice, na Slovensku nebo v Rakousku. A pokud vás to chytne, tak vám přijí výborné silné podmínky a nulové lavinové nebezpečí na vašich výletech.